Jmenuji se Erik a mám rád tělocvik. Jmenuji se Bára, mám ráda matematiku a výtvarku. Jmenuji se Michal a mám rád češtinu a sport. My děti nenutíme, my je motivujeme. Chceme, aby do školy chodili rádi, aby se zde cítili bezpečně, spokojeně, aby je ve škole výuka bavila. Venku svádí čísla chladnoucí. Přeju vám hodně štěstí, já jsem jedničky ve škole. A hlavně klukům, malým fotbalistům, ať se jim daří ve fotbale, ale škola je pro ně hodně důležitá, co bych chtěl připomnět. A rodičům hodně nervů. Andrea, jsou tři další. Tady je Pittsburgh, Kuchňa, tady je Florida. Já mám další. Máš další, tak pojď ukázat. A tady je Buffalo, to bylo těch pět. Takže Buffalo je tady je Florida. Super, tohle je Pittsburgh Penguins, jo? Náš školní vzdělávací program má název Vzdělávání, sport a zdraví, což myslím vystihuje filozofii naší školy. My děti vzděláváme, vedeme je ke sportování a také zdravému životnímu stylu. Podporujeme děti v jejich dovednostech a zájmech. Vytváříme prostor pro jejich realizaci, ať už jsou to cizí jazyky, hudební výchova, v neposlední řadě samozřejmě sport. Jsem mistr České republiky ve squashu. Já dělám tenis, golf, výtvarku a hraju na příčnou flétnu. Několikrát jsem byl na řečnické soutěži Mladý Demon Stenes a rád a velmi často moderuju školní akce. Ráda plavu, chodím na keyboard a zpívám. Baví mě hudebka a angličtina. Na olympiádě dětí a mládeže jsem se umístil na 12. místě a na mistrovství republiky jsem se umístil na 12. a 9. místě. Chodím ve škole do florbalu a do sboru. Naše škola je sportovně zaměřena, ale i nesportovní třídy mají možnosti, jak se zde realizovat. Nabízíme dětem kroužky, ať už je to výtvarný, dramatický, keramický i kroužek anglického jazyka. Dále u nás probíhá také pěvecký sbor a žáci se mohou také realizovat v domě dětí a v základní umělecké škole, která se nachází v blízkosti naší školy. Sport je u nás na vysoké úrovni. Souvisí to nejen s tím, že máme kvalitní učitelský sbor, ale také s tím, že máme vynikající podmínky pro sportování. Dá se říct, že pod jednou střechou kolem školy máme fotbalový stadion, atletický stadion, zimní stadion, využíváme akvapark s plaveckým bazénem, máme tady sportovní halu, samozřejmě vlastní tělocvičnu a vlastní posilovnu. Pohybové aktivity, sport, sportování, to jsou činnosti, které na naší škole bereme jako velmi vhodné a přirozené a pomáhají dětem, aby při jejich vzdělávání je výuka více bavila. V žádném případě však sportování není u nás na úkor vzdělávání. Hraju fotbal za první FC Slovácko. Chodím do školy a kdybych měl špatné známky, tak mě trenér nepustí na zápas. Na naší škole máme pro žáky sportovních tříd 5 hodin tělocviku týdně.
Tato dotace je, myslím si, dostatečně velká k tomu, aby děti na naší škole měly sport pestrý, široký. V těch jednotlivých hodinách se jim snažíme nabídnout velké množství sportovních disciplín, takže hlavním úkolem této škole je všestrannost pro žáky. Po žácích vyžadujeme zejména disciplínu a to, aby se naučili pracovat, protože si myslíme, že do budoucna je to velký klad pro jejich život a tato pracovitost ve sportě se pak samozřejmě přenáší dál a dál. V rámci tělocviku děláme různé sporty, například basketbal, házená, máme také atletickou průpravu a gymnastickou průpravu, která mi pomáhá ve fotbale a škola mě podporuje v mojich sportovních aktivitách. Naše škola s fotbalovou žákovskou akademií fotbalového klubu Slovácko úzce spolupracuje. Máme provázané tréninky a výuku a umíme se na tom dobře domluvit. Sportovní škola v Uherském Hradišti pro mě byla dobrým odrazovým lůstkem do mojej kariéry a možná i díky ní jsem dnes tam, kde jsem. Na naší škole je kladen důraz hlavně na vzdělávání. Je jedno, jestli se jedná o sportovní třídu nebo normálně založenou třídu. Vymýšlíme motivační programy, aby to děti bavilo a aby se jim to líbilo. Žáci sportovních i nesportovních tříd se nijak neseparují. Vzájemně se na chodbách potkávají, komunikují a spolupracují při různých projektech. Velkou pozornost věnujeme na naší škole i výuce cizích jazyků. Jazyku německému i anglickému se mohou naše děti učit již od prvních ročníků v kroužcích. Od třetího ročníku je jazyk anglický povinný na naší škole a v sedmém ročníku přibývá jazyk německý. Ich spiele Handhockey und ich mache Leichtathletik. Wie oft spielst du Handhockey? Handhockey habe ich dreimal pro Woche und Leichtathletik habe ich fünfmal pro Woche. Nejoblíbenější učitel mám asi pana Nováka a pana učitele Horáka. Oblíbená pančelka je pančelka Pekařová. Pančelka třídní. Mám ráda svoji pančtáku. Tak ve škole se mě líbí, že můžeme dělat v tělocviku sporty, že na jiných školách to nemají. Škola mě přispívá k tomu, abych byl lepší. Tato škola mě podporuje v zahraničí a tady v České republice. A slíbu máme třeba tak, anebo tady. Když se podíváte na tyto nerozky, tak dohromady vám vytvoří tuto hodinu. Na co budu vzpomínat, tak asi, že naše třída je fakt skvělá, že jsme skvělý kolektiv a že vlastně jsme všichni kamarádi a tak. Budu velká, chtěla bych být dobrá v golfu. Chtěl bych se stát profesionálním fotbalistou a zahrát si zahraniční lize. Chtěl bych být mistr Evropy do všech kategorií ve squashu. Další studium asi bych chtěla jít na nějakou zdravku a potom na psychologa. Až bych byl velký, tak chtěl bych dělat asi architekturu. Rád pracuji s elektřinou a půjdu na průmyslovku. Chtěla bych být reprezentantkou školy.